Dobrý den, vítám vás u dalšího magazínu o cestování. Ve dnešním díle vám představíme snímek Konec zlatých úhořů od režiséra Davida Macháčka. Půjde o místo, do kterého se zamiloval sám spisovatel Ota Pavel. Do romantického údolí Berounky, nedaleko středověkého Křivoklátu, jezdil se svým tatínkem na ryby už jako malý kluk a vracel se tam celý život. Takže vlastně praděda Václav, děda, strejdové občas převáželi taky, no, takže jako, tak budu jako čtvrtá, no, čtvrtá generace, no. Čtvrtá generace prošku převozníků. No. Kolik lidí se nechává převíst, když jste pořád přes řeku? V létě o prázdninách je to za den třeba i stovky lidí. Naučili se tady hodně cyklistí, no a spoustu lidí, kteří znají knížky od Oty Pavla, no a mám tady i jednoho vzdáleného turistu, který se sem vrací, a je to pán z Japonska, který se jezdí pravidelně jednou, dvakrát do roka a vždycky chce se mnou jít na ryby. Zná knížky, v japonštině je sehnal a on vždycky přijde v létě, když nám to tady plaší vodácí, takže máme spíš šanci tak před půlnocí. Tak jsme chytili nějaké sumečky, ale zlatý úhoř se nám ještě chytit nepodařilo s ním. Jo, budu čekat třeba do soudního dne. V tom pádě soudnej den zrovna začíná, protože tam něco máš. Je! Úhoř! Úhoř! Václav Prošek je vnuk branovského rybáře a převozníka Karla Proška, skutečného hrdiny z knížek Oty Pavla. Jako devítiletého chlapce učil Václava Proška chytat ryby právě slavný spisovatel. A tady u přívozu jste přímo chytal s Otou Pavlem, nebo jste chodili jinam? S Otou Pavlem jsem chytal na Kouřimický rybárně, kde režisér Kachyňa natáčel Zlatý úhoře a Smrt krásných senců. Tady mám držáky speciální, zajedu si do proudu a protože už mi bolí oči, tak chytám na zvonečky, takže sekám podle sluchu a kochám se. Opřičku, někdo zvoní. Já nic neslyším, pane profesore. Co mě budete povídat, já mám uši jako sova. Máte pravdu. Pojďte, honem, šup. Jo. Poběžte, pane profesore. Jo. Pane profesore, tahejte. Je tady. Úhoř. Je, to je kus. Ten je nádherný. Ale vy jste ho přemohl, pane profesore. Máte recht, popříčku. Přemohl. Kolik už jste vlastně zažil plánu na stavbu přehrady na Berounce? Já jsem zažil dva plány. V 80. letech, když se tady otevírala pamětní síň Oty Pavla, a myslím, že v roce 86 to vláda zamítla a v tu dobu jsme udělali velkou pařbu na rozvědčíku, protože jsme měli strašnou radost, že to tady budeme mít zachovaný. Jenže v posledních měsících ožily úvahy o stavbě velké přehrady na Berounce znovu. Impuls k vypracování více než 100-stránkové studie dali obce na dolním toku řeky, ležící mezi Karlštejnem a soutokem Berounky s Vltavou. Ta studie analyzuje jednu z variant, jak by naše údolí šlo ochránit před velkou vodou. Přivítali jsme, že povodí se tím vážně zabývá. Studii objednal státní podnik Povodí Vltavy. Zpracovatelem studie byla společnost Sveco pro projekt. Studie stála 445 tisíc. Na to nejsme odborníci, ale ano, žádali jsme aktivně Povodí Vltavy, aby ten problém řešil. První cíl bylo, aby se prověřilo, zda by takováto retence, akumulace vody
pomohla ochraně před povodněmi těch obcí na dolním toku Berounky. A druhý ten cíl, který tam byl, tak bylo prověřit, zda by vůbec bylo možné v nějakých profilech takovéto vodní dílo, které by sloužilo té akumulaci, vybudovat. A výsledek? Na obě otázky zní předběžná odpověď ano. Velká, 40 metrů vysoká a zhruba 200 metrů široká hráz by skutečně mohla pomoci regulovat velkou vodu? A studie také ukazuje na 4 konkrétní místa pod Křivoklátem, kde by mohla stát. Na Berounce se plánuje ve studii proveditelnosti suchý poldr, který by fungoval na stoletou povodňovou vodu, kterou by dokázal teoreticky zadržet tak, aby nebyly poškozeny obce pod hrází. To znamená vlastně zalití celého území od Roztok až po Liblín. Tohle je jedno z míst, které by stavba zasáhla. Louky mezi Týřovickými skalami a Kouřimeckou rybárnou. Místo filmových i skutečných rybářských výprav Oty Pavla. Je, tohle je nejkrásnější řeka na světě. Úplnej ráj. Teda jestli je po smrti nějaký nebe, tak tam musí být tahle řeka. I s tímhle mistrem světa v rybaření. Náklady na vybudování této vodní nádrže by se mohly pohybovat kolem 5 miliard korun. Ochránili by majetek občanů v hodnotě zhruba 30 miliard korun, ale co je to nejdůležitější, je to ochrana téměř 3,5 tisíce občanů. Studie ale také říká, co by bylo potřeba této ochraně obětovat. Z více než 30-kilometrového úseku řeky by se museli vystěhovat všichni lidé, kteří tam žijí, a jejich domy by byly srovnány se zemí. Ten mlýn je tady podle historiků pravděpodobně od 13. století. Písemně je doložený v roce 1515. Můj děda ho teda kompletně přestavil na začátku 20. století a udělal z něj na tu dobu moderní výrobní podnik a vodní elektrárnu. To vpravo je bývalá rybárna a přívoz. To vlevo byl také původně mlýn, a to mlýn na střelný prach. Kdyby se postavila hráz, tak by se preventivně museli všechny tyto budovy zbourat. Tady byl mlýn už na mapách snad 1420 nebo 1440. Postupně se sestavovala ta podoba v době teda pod skončení druhé světové války, kdy to dědeček mojí manželky takhle vybudoval a na tehdejší dobu prvotřídně vybavil. Pak to vzali komunisti, mlýn chátral a my se ho znovu opravili a teď je tu zase další hrozba. Byla by tady vlastně splanírovaná krajina bez budov, bez lidí. Asi by se to zaneslo bahnem a zkrátka to údolí by bylo tak, jak ho vidíme, naprosto zničené. Rybník by tu nebyl, chaty by tu nebyly. Vypadalo by to, že to údolí by naprosto ztratilo život. Kraj Oty Pavla, kam chodí spoustu turistů, a já tomu říkám takzvaný nezarostlý stopy Oty Pavla, že prostě ty stopy a ty vzpomínky by se utopily v přehradě. Povodí Vltavy ujišťuje lidi žijící nad uvažovanou hrází, že vypracovaná studie není žádný konkrétní projekt stavby a že veškeré obavy jsou zatím předčasné. Ten dokument o hrázi pod Křivoklátem není dokument o výstavbě jakéhokoliv vodního díla, ale je to dokument, který nám odpovídá na otázku, zda by nějaké takovéto vodní dílo, které by bylo schopné zachytit povodňový průtok, stoletý povodňový průtok, pomohlo ochraně před povodněmi obcí na dolním toku Berounky. Jenže lidi z oblastí, které by museli případné hrázy ustoupit, tato slova neuklidňují. Studii vnímají jako konkrétní hrozbu. Upozorňují například na to, že by se údolí řeky muselo vysídlit stejně, jako když se staví klasická přehrada, ale tady by vyklizené území zůstávalo na suchu a jejich domy by se tak bouraly možná ve zbytečně velkém předstihu. Pak by došlo k tomu, že tady zůstane vlastně jediná stavba, to je tady ten kostelík. Ten totiž je kulturní památkou a studie nepředpokládá ze zákona, že by mohla bourat kulturní památky, tak je tu nechá osudu. Ale jakýmu?
patří mezi nejstarší kostely v Čechách. Šla tady historie českého státu a kvůli nějaký přehradě a ochraně území pod tou přehradou by došlo k tomu, že ten kostelík by zase začal být tím mrtvým. Těm občanům opravdu nic nevnucujeme. Odborný podklad byl dán a mají ho k dispozici a mohou s ním naložit, tak jak uznají za vhodné. Problém je, že vlastně takhle vylidněná, vystěhovaná, zbouraná krajina by čekala 50, 100, 200 let na nějakou svoji povodeň a pak by se změnila v jakýsi sklad bahna a bince z té povodně. Každá velká voda sebou přináší i enormní množství odpadů. A můj teda osobní dotaz zní, jak bude povodí řešit, až opadne ta voda, která se dostane do té retenční nádrže, jak odtamtud odstraní ty nánosy bahna, stromy, zbytky chatiček. Kateřina Zusková je starostka Nižboru, městečka pod uvažovanou protipovodňovou hrází. O teoreticky možnou ochranu před velkou vodou ale nestojí. Stejně jako její kolega z nižborské radnice, herec Tomáš Hanák. Já samozřejmě jako člen oddílu vodních skautů a veslař a skokan do vody a plovec v rybníku, samozřejmě mi to nemůže být lhostejné. Shrnul bych to asi tak, jak to řekl jeden můj kamarád, že by teoreticky vlastně snad i pro tu stavbu těch hrází možná i byl, ale každopádně až po své smrti. Rozhodně nespochybňujeme to, že je potřeba hledat protipovodňová opatření, chránit lidi proti velké vodě, ale myslíme si, že by to nemělo probíhat takto megalomanským projektem a mělo by se hledat řešení spíše někde na přítocích řeky Berounky v drobných protipovodňových opatřeních. Považujeme za potřebné, aby výsledky té studie byly podrobeny dalšímu zkoumání a porovnávání. Je to jedna z alternativ, je potřeba se zabývat tím, jaké jsou jiné možnosti. A jestli existují lepší, bezpečnější, méně náročné, tak určitě pojďme se o nich bavit. Jako aby mi bylo lhostejné to, co to bude znamenat pro ty lidi, kteří přijdou třeba o obydlí nebo místa, která jsou jim generačně strašně blízká, je opravdu taky nezanedbatelný. A mně se docela líbí, že ty obce a místa, které jsou pod hrázemi, velmi často se vyjadřují, že ty hráze také nechtějí. Že je to prostě tak výrazný zásah do krajiny, že je to těžko přijatelné. Na mě to působí, protože jsem chodil na ryby s Otou Pavlem. To byl můj první rybářský učitel, s kterým jsem nahodil prut. Teď jsem na fotce a tady je Ota Pavel. A ty vzpomínky, čím je člověk starší, tak ty vzpomínky si toho víc váží. A nedokážu si představit, že by tohle krásné místo, přírodní památky, aby nám zanikly. A to už je pro tento díl vše, co jsme si pro vás připravili a já se s vámi budu těšit opět za týden na viděnou.